Video hoši, ale zrovna teďka máme hodinu a si se tady pilně učí. Jo, hlavně mizí, ta se vtipně učí. Já si dala půl. To není maximum. Ne, to je, když už je na začátku, to můžeš si vybrat. Máš to přeschod. Hodina. Holky se tady velmi dobře učí. A ona se učí, ona to umí, ona to umí. 1 + 1 jsou 5. To je rovnice? Umí se učit chlapec. Sem.